Vítám vás u hovoru s tělem a o těle. Tělo je často rychlejší než naše mysl a dokáže ukázat, co v nás právě žije. Jmenuji se Tereza Dvořáková, jsem psychosomatický fyziokouč a v každém dílu zde otevřu jedno téma a jednu otázku, které může pomoci porozumět vlastním tělesným signálům a nahlédnout do souvislostí. To, co tu sdílím, nejsou terapeutická doporučení, je to jenom inspirace. A cokoliv, co se rozhodnete vyzkoušet, děláte prosím na vlastní odpovědnost. A vítám tu dneska i Kačku, která bude zastupovat tázající tělo a jeho otázky. Ahoj. Ahoj Terko, tady Kačka. A první otázku bych měla k tomu úvodu, kde jsi říkala, že tělo někdy bývá rychlejší než mysl, že většinou se setkávám s tím, že na tom těle se všechno projeví časem, když ignorujeme nějaké signály a podobně. Tak kdy třeba to tělo může být rychlejší a tak. Aha, no to je zrovna hezký, jak říkáš, a já vlastně si dovolím tě chytnout trochu za slovo, protože jsi vlastně si sama odpověděla. A řekla s kouzelnou větu, která se nám běžně stává, a to, že ignorujeme ty signály. My ignorujeme to šeptání. Tělo je vždycky rychlejší než, řekněme, naše vědomá mysl, protože reaguje na takovou tu část mysli nevědomé, podvědomé, na svoji paměť, která vlastně je uložená v buňkách. A ty impulzy na situace, které prožíváme, se dějí prostě fakt strašně rychle. Ale protože my jsme se je museli naučit potlačit, přehlídnout je, můžeme si říct, že třeba takovou jednoduchou věc, jako že jsme si sedli do první třídy, do lavice a museli jsme se v podstatě díky škole naučit ignorovat naši nutkání se zvednout a jít se proběhnout. Naučili jsme se sedět, což je jeden z velice intenzivních nutkání těla. Pojď, zvedni se, pohni se. Tak to tělo prostě takhle postupně ty informace, které k nám vysílá, ty vjemy, které jsou čistě neurologické. Mluvíme o systému takzvané senzomotoriky, kdy to tělo vlastně vnímá, že mu je v té dané poloze nedobře, je tam dlouho a jo, poňouká nás, aby jsme se zvedli, tak když my na to nereagujeme, tak prostě ty signály postupně se stanou tišími a vyhasnou. Tak to je. A jsou potom nějaké cesty, jak je dělat hlasitější, jak je znovu slyšet? No, jako vlastně to velice doporučuju, protože když my je budeme dlouhodobě přehlížet, jakékoliv signály z těla, teď jsme se bavili o těch pohybových, ale můžou to být i signály diskomfortu, signály ohrožení, signály opakujících se frustrací, to znamená, může to být jak v oblasti psychiky, tak v oblasti mentálního nastavení. Když je budeme dlouhodobě informovat, tak vlastně naplňujeme nějakou nádobu, kterou nevíme, jakou máme každý z nás veliký, nějakou frustrační toleranci. A ta, až se zaplní a přeteče, tak to tělo začne na nás křičet a tělo vždycky nad náma vyzraje. A právě tak začne potom vznikat problém zdravotních problémů nebo řekněme nemocí, psychosomatických nemocí, somatizace. Tak vznikají problémy, jako jsou dechové potíže, astma nebo kožní potíže, třeba jako alergie a hromada dalších. A vlastně možná jsem neodpověděla na tvou otázku, teď mě prosím tě oprav. Ty se ptala, co můžeme dělat pro to, abychom je probudili? A může být, abychom je probudili, slyšeli vlastně jakýkoliv způsob, jak se k těm signálům těla zase dostat. Mhm. Myslím, že dneska se hodně mluví o takzvané mindfulness, tedy k využívání toho, co máme tady na tom krku, tu hlavu, kapacitu našeho mozku, který stejně využíváme jenom z části pro hromadu běžných věcí, tak můžeme využít něco, co je vlastně schopnost všímavosti, kterou můžeme pěstovat. Všímavost je vlastně metoda nebo dovednost, kompetence všímat si a zaznamenat určité vjemy, detaily, možnosti a potom na základě těchto informací vlastně obnovit ten komunikační jazyk s tělem. To je taková jakoby jedna sice zpomalejší cesta, ale vlastně ta jediná trvalá. No a pak samozřejmě na to můžeme jít skrze kompenzační techniky, jako jsou dostatek pohybu, vystavovat se vlastně těm změnám nebo změnám třeba v té psychologické oblasti, zase změnám různých
společností, kde se cítíme určitým způsobem třeba dobře a určitým způsobem špatně. A když víme, že třeba, já nevím, zkoušky na vysoké jsou pro mě frustrující, já mám tam nějaký problém, ale zase paradoxně s rodinou, s kamarády se cítím moc dobře. A když tady ta teritoria budu častěji střídat a budu zažívat ty věmy, můžu si všímat, jak se tam cítím a jak se cítím tam. A jak to, že u kamarádu nemám problém říct vtip, ale na kameru, když chci vystoupit, mám problém říct vtip, je to pro mě nějakým způsobem úzkostná situace, tak můžu vlastně si ty dovednosti z jednoho pole přenést do toho pole druhého. Probouzet si to vlastně uvědomování to, co je tady to, co mi tady nedělá dobře, paradoxně, co je na té druhé straně to, co mi dobře dělá. Možná to částečně odpovědělo i na další otázku, kterou jsem měla. A to je to, jestli existuje způsob, jak rozpoznat, které signály těla zkrátka jsou opravdu to, že jsem, řekněme třeba jenom v uvozovkách jenom nemocná, a které ty signály těla mm, souvisejí třeba právě s nějakým tím projevem toho podvědomí. Kačko, téma toho, co je vlastně reálný pocit nemoci, který mám léčit a co je něco jako somatizace mýho mentálně, emočně, sociálního příběhu, je opravdu tak obsáhlé, že bych navrhla, že bychom se na to téma setkali v druhém díle. Seš pro? Souhlasíš? Rozhodně, budu se těšit. Super, tak já ti pro dnešek děkuju za tenhle ten krátký vstup a příště zase ahoj. Díky. Ahoj, taky dík.